se podíleli na organizaci tohoto turnaje. Chtěl jsem poděkovat vám všem a všem ostatním týmům, že jste se zúčastnili. Chtěl bych vám všem popřát krásný svátky, hodně zdraví a já věřím tomu, že zhromadu z vás se tady uvidíme zase za rok. Děkujeme moc krát za to, co jste tady předváděli, protože pro mě jako pro laika a pro fotbalového antitalenta to byla krásná podívaná. Děkuji vám moc krát, mějte se fajn, hodně zdraví. Čau. No a jako další promluví určitě Václav Andrejs, předseda Královéhradeckého krajského fotbalového svazu. Dneska tady zlít víceméně o čtvrtfinále celý konec turnaje a jsem překvapen výbornou kvalitou a můžu jenom smeknout. Turnaj Jelíkovka považuji za nejvýznamnější turnaj v malém fotbale vůbec v celém našem regionu, takže já můžu za ty výkony a za tu organizaci jenom smeknout. Za mne přeju vám všem toho úspěchu, mnoho dobře, zdraví a doufám, že se tady za rok se všechny takhle sejdeme. Děkuji vám. Takže děkujeme, Vašku, díky. A Jiří Lebedinský jako pořadatel tohoto turnaje.